Ahoj, zdravím všechny. A ptáci zpívají, muziku si můžeme pustit, je to úžasný. Můžete si pustit nějaký takovýhle video, můžeme být vlastně ve spojení skrze ty videa, úžasný. Máme dneska 29.6. Takže je to poslední den takového výdechu. A zítra vnímám nádech a jinak pak tam budou vibrace vlastně už těch červencových, ty sedmičky toho července. A ten červenec bude hodně o aplikaci, hodně o realizování tužeb té naší duše. A hodně můžete teď vnímat v souvislosti s tím vším probuzením potřebu už možná to sdílet, že jste se možná narodili pro tuto dobu, a takže to prostě sdílet, že si můžeme vlastně připomínat navzájem, že jsme duše, že nejsme tady ten odpojený avatar, který jako furt myslí, ale že jsme duše, které ví a jsou vlastně součástí jednoho zdroje. Že když je člověk tou duší, jako když si uvědomuje, nebo když se propojí s tou svojí duší, s tím svým nitrem, tak si vlastně uvědomuje a cítí, že je součástí toho celku. A že my jsme vlastně duše, takže si to můžeme připomínat. Takže sdílejte to světlo, sdílejte tu zář, nedělejte to moc dlouhý, to vaše sdílení prostě. Tu duši to nebaví nějaký dlouhý keci, v nějakých 9 minutách se odpojuje prostě a zase se to jakoby překlápí do toho mentálu. A začne to člověk jako vnímat jako, jako ten odpojený avatar. A proto jsem i vlastně nazvala tohle video jasnost versus důležitost. Protože vlastně ten avatar odpojený prostě, nebo ego, nebo to je jedno, jak to nazvem, prostě se jako cítí, jako se chce cítit důležitý. Není to pocit jako jinakosti, samozřejmě jsem úplně jiná než všichni ostatní, jako všichni jsou, každý je jiný, to je vlastně ta jasnost. Ale pak, když tam přijde srovnávání, hodnocení, lepší, horší, a ta důležitost, jo, pokud je pro vás něco v životě důležité a pokud cítíte, že někdo nebo něco je jako moc důležité nebo důležité, tak je to vlastně pořád ten odpojený avatar, který si myslí, že je něco důležité. Když jste ve spojení s tou vaší duší, tak ona ví. Ona si nic nemyslí o žádné důležitosti, se jí nezdá o žádné důležitosti, jo. Ona prostě ví a máte jasno. Máte jasno v tom, co chcete, kam jdete, odkud jdete, s kým jdete, proč jdete a vlastně to nemusíte ani popisovat, vlastně to nemusíte vůbec vědět, ale máte jasno. Je to jasnost a je to velký rozdíl prostě od toho, když prostě máte pocit, že něco důležitý. To je ta odpojená naše část, ten odpojený avatar. A ono se to takhle jako odpojuje, připojuje samo. To je jako úplně v pořádku, že chvíli jsme třeba jako odpojený, pak připojený, ale já mám pocit, že jsem teď s tou duší propojená tak naplno, že a trvá to dlouho, už to dlouho trvá dlouhé dny, nevím tak, jestli to taky takhle máte, jestli takhle cítíte. A je to úžasný, jo, protože se realizují ty touhy vlastně té duše a ne vlastně toho odpojeného avatara. A teďkon v téhle době hodně si to lze vnímat skrze to, jak se rozděluje společnost. A to je vlastně záměr toho odpojenectví, jo, to všechno rozdělovat, takže vlastně můžete pociťovat opravdu rozdělení od lidí třeba, se kterými jste si dřív rozuměli, jo, a z práce třeba, ne, nebo taky odpojení. Tak to prosím vás, nedávajte tomu vůbec pozornost, nikomu se nesnažte jakoby vnutit vaši důležitost. A jako jestli vás fascinuje teď to probuzení a to všechno. Takže tam vůbec nedávat pozornost, to je docela dobrý tip jako těm lidem vlastně a jenom je jako přijímat takový, jaký jsou, necpat někomu nic názor, nějaký názor a netvrdit nic, jo. To je prostě ta 3D realita, to je ten, tam, kde operuje ten odpojený avatar vlastně, jo, ten, ne ten hráč, ale ten odpojený avatar a je to tam, a tam se to teda jako tvrdí, tam se furt někdo něco někomu tvrdí a jako cpou se různý názory. Takže to je úplně zbytečný takovým věcem dávat pozornost.
A souvisí s tím samozřejmě i třeba očkování. To máte to v tom slově, je to očkování, je to vlastně kování, je to třeba v Matrixu Smith, Kagan Smith, je v překladu kovář, je to vlastně kování se v těch starých programech, v těch starých přesvědčeních, v těch starých zatvrzelých, jo, je to kovaný, jsou to kovaný přesvědčení a názory, protože očkování jako takový veškerý je plný těžkých kovů, který jdou i hned během pár minut do nervového systému a vlastně nás kovají v těch našich přesvědčeních, což samozřejmě má svůj důvod, je to prostě součástí těch her, aby jsme si tady mohli jako ty odpojený avataři prostě to hrát a všechno dohrát ty hry. A oni prostě končí ty divadýlka, takže se lidé probouzejí a přestávají se i očkovat, že jo. A ono to, a vlastně to zároveň jako rozděluje tu společnost. A tady můžeme to v sobě prostě otočit, přestat to rozdělovat, přestat se v tom kovat, že my máme tu správnost, že my jako to víme prostě, nebo že naopak, že se nám přijde někdo jako, že je blázen, prostě, že někde vibruje si vysoko, na vysokých frekvencích a užívá si ten život naplno a jako já třeba běhám bosa prostě a tohle. A vzniká prostě neporozumění, prostě se ty reality nějakým způsobem oddělují, ale je to prostě výzva a možnost pro každého z nás to prostě smíst ze stolu a napojovat se na tu svoji duši, kde jsme všichni jedno. To prostě tělo jenom tuší, co my jako máme tu duši, tam jsme jednotka, jedna součástí jednoho zdroje, všechny ty duše. A přišli jsme si sem něco prožít a není to vůbec důležitý. Jo, protože se to všechno odehrává vlastně v absolutní jasnosti. Je to jasnost, jasnozřivost, vidíte prostě, co je, co bylo, co bude, tam se to vlastně splítá všechno dohromady, ty časy. Jo, a vy můžete vidět vlastně, co bude skrze to, co vlastně je, protože to tvoříte neustále. Tady z toho, jak se cítím teď, jako já mám prostě opravdu nádherný vnitřní jako klid a mír, soulad. A vlastně z tohohle bodu tvořím, takže vím, co bude. Jo? A nemusí mi to vlastně vůbec strachovat ani, protože takhle z tohoto bodu můžete stvořit jenom takový další bod, že jo? Není možný prostě to tvořit. Možná je to vědomí tvoření. Možná prostě jenom vědomí jako ty duše, spojení se svojí duší. A nemusíme to ani nazývat nějakým vědomým tvořením. Je to spojení se svojí duší. Vlastně propojení toho avatara, který se sem přišel prožívat. No takže já vám přeju krásný den. Dneska ten výdech. Zítra začneme se nadechovat, aplikovat ty touhy, ty naší duše a propojovat čím dál tím více avatarů se svojí duší. Tím, že vlastně si budeme připomínat, budeme se znovu spojovat a poznávat se. Jo? Ty my mezi, jako, mezi sebou, už ty propojený. No, tak ahoj.